taková obrácená perspektiva. Je to trošku obraz těch jejich světů. Jo. Jsou to dopisy přes oceán. Je to takový strašně dojemný příběh stárnoucích klaunů. PS. Je to posrání, ale zaplať pán Bůh za ty dary. Zase jedu do Hollywoodu. No, ale já jedu do Sušice. Nám z toho v tom výsledném tvaru zůstalo jenom taková ta osobní linie. To znamená jejich osobní životy, jejich rodiny, vztahy v rodinách a jejich nemožnost, hlavně u Ericha, pracovat tak, jak by chtěl, a u Voskovce probít se tím americkým světem. Je to tu člověče těsně blbý. A já už se nemůžu dočkat návratu na můj oblíbený ostrov Manhattan. Pozdravuji, že na ní a na tebe často myslíme. No, přejí ode mě zdraví, zdraví, zdraví. Začínám si ho teď vážit, jak ho pomalu ztrácím. Zatím končím a čekám na nějakou zprávu, tvůj Jan. Kdybychom brzo skončili nebo brzo narazili, kdybychom se je snažili nějakým způsobem napodobovat. I když ten život byl nelehký, tak tam neustále prosakuje ten jejich humor. Víš to, že jsem přestal kouřit? Nevíš, viď? Tak to zase zapomeň, zase jsem začal.